Ahoj všichni, já jsem Honza Mikeš a dneska vám velmi v rychlosti řeknu, co to jsou GitHub Actions, proč je chcete používat a hlavně, jak si vytvořit svoji vlastní GitHub Action. Bude to rychlovka, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Takže co to vůbec GitHub Actions jsou? Jednak je to služba od GitHubu, která vám dovolí pouštět CIčko, je velmi podobná Trevisu, Circlu, GitLab CI a podobně. My se o nich budeme bavit v kontextu toho, že jednak GitHub Action je ta služba, ale zároveň je to základní stavební kámen toho, z čeho si jednotlivé pipeliny skládáte, takže v tomhle kontextu se budeme bavit o GitHub Actions. A proč vůbec je chcete používat? Protože jsou mnohem rychlejší než Trevis, jsou zdarma pro open source a zjednoduší vám život. To je jako velmi ve zkratce, nebudu chodit přímo příliš do detailu. A GitHub přišel s konceptem jakéhosi marketplaceu, který vám umožní sdílet actiony a používat actiony druhých, které vytvořili. Tenhle koncept je velmi krásný a tohle beru jako největší konkurenční výhodu, protože aktuálně nevím o tom, že někdo jiný, nějaká jiná služba konkurenční by něco podobného měla. Máme tři typy actionů, buď javascriptové, jak už název napovídá, potom samozřejmě i u Dockeru. Píšete si v JavaScriptu, těm jsem se já zatím obloukem vyhnul, protože nejsem až takový fanoušek JavaScriptu a spíše přece jenom raději pracuji v PHP. Docker Action vám umožní spouštět něco v čistě vámi připraveném prostředí, o těch si budeme dneska povídat a ukážeme si, jak je vytvořit. A kompozitní akce, tak ty popravdě vůbec netuším, k čemu slouží, takže skončíme. K tomu, abyste si vytvořili svoji vlastní actionu, tak je dobré vědět aspoň trošku, jak to funguje. Když ji potom pouštíte v projektu, tak se vybuildí Dockerfile a nebo pullne. Záleží, jak autor dané action ji nakonfiguroval, takže je to buď a nebo, vždycky je to první krok. V druhém kroce už se spouští ta samotná actiona, a GitHub vám s tím trošku pomůže, nasetupuje tam working directory, nějaké environment variables, třeba tokeny a podobně, jich tam docela spousta, dostaneme se k tomu později. A co je nejdůležitější, že vám vytvoří dovnitř volume se zdrojovým kódem vašeho projektu. Na to taky ještě v budoucnu narazíme. Že takhle ve zkratce build a run, velmi, velmi jednoduché, takhle to prostě funguje. K tomu, abychom si vytvořili svoji vlastní GitHub Action, tak nám stačí tři poměrně opět jednoduché kroky. Nejdříve potřebujeme nějaký nástroj, co budeme pouštět. Může to být PHP stan, může to být Rector, může to být coding standard, může to být prakticky cokoliv, může to být náš vlastní kód. Dneska si ukážeme náš vlastní kód. V druhém kroce si potřebujete napsat Dockerfile, jak už zaznělo, je to izolované prostředí, ve kterém to poběží, liší se to od těch JavaScriptových action, kdy jednotlivé kroky na sebe navazují a v podstatě sdílíte prostředí s předchozí actionou, když to pokud to běží v Dockeru, tak je to úplně izolováno. A ve třetím kroku je potřeba akorát napsat jakási metadata, což je YAML soubor s tím, s definicí toho, jaké má vstupy, jaké výstupy daná action má, nějaké pojmenování description. Ukážeme. A čtvrtým krokem, který už je takový volitelný, je tu action použít v nějakém projektu. Takže začneme nástrojem. Já jsem pro účely dnešního dema připravil nástroj, který pomáhá dětem, nebo respektive zakazuje dětem používat drogy. Takže hledá zakázaná slova ve vašem projektu, já jsem použil slovo drugs a nahrazuju ho slovem nete. Takže pomáhám dětem, aby místo drog používali nete. Tady je názorná ukázka, jak se ten nástroj spouští, takže to je jednoduchý PHP script, který se pustí a v aktuálním adresáři najde všechna zakázaná slova a navrhne jejich náhrady. V té spodní ukázce je, jak se to spouští z Dockeru, to aktuálně nepotřebuje. Ale máme tady nástroj. První krok z těch tří, jak jsem zmiňoval, máme splněno. Máme nástroj, který chceme pouštět. Takhle vypadá zdrojový kód našeho nástroje, není to nic extra sofistikovaného, jenom pro zajímavost projdu všechny soubory netefinderem, potom si otevřu jejich zdrojový kód
a hledám zakázaná slova a pokud nějaké zakázané slovo najdu, tak ho nahrazuju. To je celá magie. Tohle je nástroj, se kterým budeme pracovat. V druhém kroce si potřebujeme vytvořit Dockerfile. Mám zde ukázku z dokumentace, která ukazuje úplně minimální setup. Kdy vy potřebujete vycházet z nějakého image, nakopírujeme si entry point a říkáme entry pointem, že něco, že má udělat, že má spustit ten bash script. Je důležité si zde uvědomit jednu věc, a to, že v době buildu, kdy se nám buildí ten image, tak ještě nemáme přístup ke zdrojovým kódům daného projektu, takže veškerá magie a veškeré operace, které chceme potom v actioně provádět, tak by měly být součástí až toho entry pointu. Je to dáno tím, jak Docker funguje. Je rozdělen na build time a runtime, tak až teprve v runtimeu, kdy se nám volumem namountují dovnitř zdrojové kódy, tak teprve potom můžeme nějakým způsobem s těmi kódy operovat. Tak a ve spodní polovině jde vidět ukázka, kde to už není ukázka, to už je reálný Dockerfile pro naši GitHub Action. Jenom namátkou zmíním, co to vlastně dělá. Vycházíme z Composeru, abychom měli k dispozici Composer. Dám si nějakou working directory, kam budu veškeré zdrojové kódy toho toolu kopírovat. Pak tam nakopíruju zdrojové kódy, spustím Composer install, protože používám netfinder, tak aby se mi tam nějakým způsobem objevil, takže jsem si ho nainstaloval přes Composer. A potom entry pointem říkám, že action bude spouštět náš tool z adresáře don't do drugs a spustí se příkazem PHP. Tak to raz, dva, tři, čtyři, pět, pětiřádkový Dockerfile, velmi, velmi jednoduchý, vůbec nic složitého. Tady jsem si zkoušel, než vůbec jsem se vrhnul na nějaké GitHub Actions, tak jsem si vyzkoušel, jestli mi to funguje lokálně, takže vybuildil jsem si, první ukázka je build Docker image, pojmenoval jsem ho Drax, ten se vybuildil a potom v druhém kroku stejným způsobem, jako bude potom GitHub Action pouštět ten tool, tak stejným způsobem jsem si to vyzkoušel u sebe na svém lokálním stroji, kdy pouštím teda image s názvem Drax, předávám zdrojové kódy dovnitř a nastavuju tam working directory. To je celá magie a ověřil jsem si, že takto to funguje. Nedává mi moc smysl popravdě vrhnout se na to programovat GitHub Action, když ještě nemám funkční ten tool, že vždycky teda začínám těmi kroky, jak jdou po sobě. Jak jsem to uváděl tady, mám tool, mám Dockerfile a teprve potom jdu na samotnou action. Tak, takže máme už hotový Dockerfile a jdeme na to, na třetí krok, poslední. Action metadata. Opět mám zde nakopírovanou ukázku z dokumentace, která je trošku složitější oproti té úplně minimální konfiguraci, kterou potom mám k dispozici tady já. Je to z toho důvodu, že pro zjednodušení já jsem tady nekonfiguroval žádné inputy, outputy, možná ještě, co to vlastně inputy jsou, jsou to nějaká vstupní data té action, díky kterým já jsem schopen potom konfigurovat svůj nástroj. V našem případě dovedu si představit, že by to mohlo být třeba exclude nějakých adresářů, že aktuálně, kdybych tam měl vendor, tak mi to zanalyzuje i celý vendor. Takže prostě konfigurace a outputy slouží k předávání dat mezi touto actionou a nějakou další, to taky nevyužijeme. Že když se na to podíváme, co to máme a co to jsou action metadata, zdí to docela honostně, ale ve skutečnosti je to pouze YAML soubor, který se dá napsat úplně takhle minimálně na 5 řádků. Nějak si pojmenujeme tu svoji GitHub action, dáme nějaký description, pokud bychom ji totiž potom publikovali do marketplaceu, tak se tam bude zobrazovat s tímto názvem a popiskem. A potom, co se má dít, říkáme, že používáme Docker a že se má vybuildit image z Dockerfile. Většina věcí má u GitHub Actions spoustu možností konfigurace, dá se tam nastavit spousta věcí a jedna z věcí, která by tady mohla být užitečná, je, že to nebudeme chtít buildit po každé z Dockerfile, ale že si vypublishujeme svůj image někde veřejně a následně už by se nemusel buildit po každé, ale k tomu se dostaneme ještě později. Tak a těmito třemi kroky jsme splnili požadavky na to, vlastně teď máme svoji GitHub Action. A chybí nám pouze ji někde aplikovat. Zase tady máme úplně minimální ukázku, vytvořím si soubor v adresáři GitHub, workflows, nějak si ho pojmenuju, v našem případě main.yaml.
a vytvořím si tam jeden job, pojmenoval jsem si ho Don't Do Drugs a říkám, že běží na Ubuntu a tady už to začíná být trošku zajímavé. Je tady schválně ten checkout, ten dělá to, že vůbec nám udělá git checkout, že nám tam naklonuje nebo dostane soubory našeho projektu. Tento řádek je hrozně důležitý, protože bez něj bychom tu actionu spouštěli, ale vevnitř v našem Docker kontejneru bychom neměli žádné zdrojové kódy, takže bychom pouštěli tool nad prázdným repozitářem. Takže ten checkout je hrozně důležitý. No a potom už spouštíme náš vlastní tool a jeho název té actiony je vždycky shodný s názvem repozitáře a plus se uvádí zavináč a v jaké revizi má běžet. Protože já jsem netagoval, tak chceme čerpat z masteru. Ve chvíli, kdy pušneme tento soubor main.yaml do repozitáře našeho projektu, tak se nám GitHub Actions rozběhnou a najednou vidím, že už nám to selhalo. A jak jsem zmiňoval, první se teda buildí, řádek build, Jan Mikeš, po sobota a tak dále, takže tam běží ten Docker build, potom se spustí checkout a potom se už spouští naše akce a běh naší akce, jak jsem říkal, Docker run, nastavují se tady env proměnné, volumy a tak dále, že ve skutečnosti je to docela dlouhý řádek kódu, co to dělá, zjednodušeně je to pouze Docker run. A i když dám action na fail 0, tak já to považuji za úspěch, protože cílem všeho bylo spustit tento tool. A vidíme, že náš nástroj nám radí, že nemáme mít rádi drogy, ale místo toho máme rádi mít nete. Další kroky, jak by se to dalo posunout, určitě by bylo fajn mít ten nástroj nějakým způsobem konfigurovatelný přes inputy, dokážu si představit v tomhle konkrétním případě, buď to spouštět na konkrétních adresářích, které si nakonfiguruju přes inputy, nebo vyřadit nějaké adresáře, případně soubory. Další optimalizací by mohlo být, že si publishnu někam Docker image, aby se mohl pouze stahovat a nemusel se po každé buildit. Bral bych to jako nějakou výkonnostní optimalizaci. Určitě by bylo fajn si otagovat stable verzi, aby když budete působit nějaké VC breaky, tak abyste svým uživatelům, kteří budou používat vaši GitHub Action, tak abyste jim něco nerozbili. To je určitě, doporučuji. No a nakonec dát o sobě vědět, že ta action existuje, získat uživatele, napsat na Twitter, můžete se pokusit o to publikovat do GitHub Marketplaceu, že tohle by byly za mě následující kroky s touto actionou. Zdrojové kódy, jak actiony, tak toho toolu, tak zároveň i projektu, kde jsme aplikovali tuto actionu, tak jsou na GitHubu, Jan Mikeš, jsou tam dva repozitáře, poslední sobota, budou nahoře, takže určitě se koukněte. A ode mě je to všechno, stihli jsme to v krásném časovém limitu. Teď bych dal prostor na otázky. Děkuju moc. Tak. Já poděkuju zase sponzorům. Pecka Designu, Kreativní laboratoři a Grefartu.